člověku HC Tempo se dožívá neuvěřitelných 30 let. Už dávno vyrostl z puberty a dosáhl věku dospělosti, což se o většině jeho členů říká dá. Všechno to začalo v roce 1979. Podívejme se, co se v tom roce dělo. Bylo dokončeno vodní dílo Dalešice, byl založen Český svaz ochránců přírody a zaveden letní čas. Ve světě se stala premiérkou Margaret Thatcherová, papež Jan Pavel II. Přijel na poutní cestu do Polska a platno vstoupil nový jednotlivý měnový systém. Uznáte, že mezi těmito zanedbatelnými událostmi šní založení Tempa jako maják. Kdyby se mne někdo zeptal, proč náš klub vznikl jako klub hokejový, a ne třeba nohejbalový, nebo mariášový, nebo pivní, bylo mi to těžké vysvětlit, asi tak, jako je těžké vysvětlit fungování některých přírodních zákonů a záhad, jako je třeba Bermudský trojúhelník. Začali jsme holdovat totiž něčemu, co jsme pořádně neuměli a nikdy ani pořádně umět nebudeme. Jedinou omluvou před naším hokejovým panem Bohem, který sedí na hokejovém olympu, je fakt, že hokej jsme vždycky měli a máme rádi. Hokej je nejrychlejší kolektivní hra na světě. Kolikrát je těžké sledovat, co se na ledě děje. A proto jsme se rozhodli zpomalit a taky obohatit okolivky, které byly do té doby hokej neznámé a nevídané. Tento například vzniku pravidle. Tahle hra se nám stala osudem a dobrou záminkou dát se dohromady. Stranou zůstaly ohledy na náboženskou a národnostní příslušnost, na věkové a společenské kategorie, na pohlaví, myslím druh a nikoli velikost, na sexuální a politickou orientaci a konečně i ohledy na fyzické a zejména duševní zdraví. Zejména tím, že jsme odbourali diskriminaci lidí silně mentálně a duševně naručených, způsobilo, že vznikl klub sice mentálně retardovaný, ale aktivní, výjimečný, nekonvenční a vysoce života schopný. HC Tempo vzniklo jako seskupení jakýchsi podivinů a vlásů, kteří se v pozdní noční hodinách scházeli na tehdy ještě nekrytém starém okolnici a s vyskávkami z papuneků a školních sešitů proháněli polenové ploše černý okousaný kůl ke své vlastní potěše. Na lidi jsme vydělávali peníze po staveništích, pekárnách, natírání cedulí díky sponzorům a různou velmi podřadnou činností, kterou nikdo nechtěl dělat. Naše troufalost rostla natolik, že jsme se přihlásili do soutěží a vedli jsme si v nich nadmíru úspěšně. Soupeře jsme překvapovali obrovskými morálními vlastnostmi, jelikož jsme nebyli zatíženi žádnými základními hokejovými zásadami a pravidly a řada z nás neprošla základním hokejovým výcvikem, šlo to snadno. Některá vítězství, jako například nad Škodem Mladá Boleslav, vešla do slavné historie klubu, ale díky slavé paměti členů narušené alkoholem byla rychle zapomenuta. Díky tomu jsme nepodlehli slavomamu a panské píše a skromný, ryzí klubový duch nebyl poznamenán negativními extraligovými manýrami. Úrazy a příhody, které by v jiných běžných klubech měly tragické následky, se díky soudržnosti, obětavosti a schopnosti členů klubu podařilo zvládnout. Vzpomeňme odborného lékařského zákroku Pavla Radechovského, který na ledě zachraňoval život a prodloužil sportovní životní kariéru našeho milého Honzy Havleny. To se například v miliardářském klubu kontinentální ligy v Honsku nepodařilo. Pavel Radechovský je nejenom statným zachráncem, ale také autorem neoficiálního hymny Tempa. Společně s doktorem Císlem obhácení světového hokejového slovníku vynálezem označení Čuráči Lajka. HC Tempo přežil léta normalizace i vpád sametové revoluce. Klub přežil rozpad federace, kuponovou privatizaci, přežil několik českých vlád, vstup do NATO i EU. Zdá se, že bez problémů přežívá i světovou finanční krizi. Za celou dobu se jí nepodařilo vytunelovat nejenom finančně, ale ani morálně. Zdá se, že kromě Karla Gotta je HC Tempo jedinou jistotou v tomto státě a možná i na celém světě. Pravidelná soustředění v Soběslavi jsou stejnou jistotou, jako že se každý rok koná Pražské jaro a volba Královny krásy, vyhlášení Oscaru, Vánoce a Velikonoce. Díky za to patří neúnavnému a spolehlivému organizátorovi Jardovi Vlachovi.
na světě, která má o své existenci jasno. O budoucnost je postaráno. Přeslo přebírají hlavně Vlachové, Zemanové, Renišové, Malátové, Sobové nebo Plánkové, kteří v době, kdy jsme začínali, táhli kačera nebo chodili pěnovat. To současné úspěchy také není dobře. Dovolte, abych jako jednu z posledních příkladů uvedl vítězství ve skupině na turnaji v Klášterci, v kterém bylo tempo považováno jednoznačně za klub výjimečný pokud. Úspěch potrhnul výrazně Franta Malá, tentokrát výjimečný ne jako nejlepší útočník, ale tanečný. Jehož přízemní krátce ve stylu japonského zápasu sumo s dámami rozměrů sumo získali popularitu u nejvící. Vážení přátelé a kolegové, dovolte, abych na příležitosti dnešní oslavy vyzvedl jedinečnost, stabilitu a vnitřní svůj HC Tempo a ve jménu našeho hokejového pávnička a všechny vyzval ještě větší pospolitosti, soudržnosti a také větší toleranci, ohleduplnosti a vzájemné pomoci, kdykoliv jich bude zapotřebí. Budíž vám hokejová výstroj, když je tenhle, tak dá.